Takže čau lidi, dneska si povíme něco o novém pizza eventu, který je ve hře asi 2 dny. A rovnou bych tady začal Pizza Planet, což je takový pizza shop. A každý den tady máte free pack, ve kterém může být 25 blingů, 50 coinů, nějaké powerpointy. A dále se vám tady každé 2 dny refreshujou odměny, které si můžete koupit za pizza pointy. A můžete si koupit nějaké skiny, jako tady vidíte třeba Edgara nebo Fenga, nebo dárky, spreje, coiny, ikonky a tak. Třeba i tady ty nové skiny, jako tady Star Horseberry. A 9. ledna si budete moct koupit Meepla za nějakých 450 pizza pointů a je docela OP, to mi věřte. A rovnou bych se přesunul o novinkách z nového Basket Brawlu. Takže v novém Basket Brawlu získáváte pointy za to, že dáte někomu damage, asi 100 pointů za to, že někomu dáte damage a nějak 280 pointů za to, že někoho eliminujete. A za to, že dáte vlastně koš, nebo trefíte míč do koše, tak dostanete 1000 pointů, což je docela hodně. A teď si zatím užijte gameplay. But mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here is evidence of that. A za to, že vyhrajete, tak dostanete pointy, které jste nazbírali a ty se vám ještě asi strojnásobí. Za to, že jste vyhráli, potom se tam ještě přičtou body vašeho teammate, takže můžete získat třeba 26 000 pointů, 30 000 a tak dále. Každý den získáte 5 tiketů a těch 5 tiketů můžete odehrát, abyste měli co nejvíc bodů. Když jste na prvním místě, máte 155, když jste na druhé, máte 130, když jste na třetím, máte 125, když jste na čtvrtým, máte 110, na pátým 100, na šestým 90, na sedmým 90, na osmým 90 a na devátým 90. To samé na 10. taky 90. Doporučoval bych vám hrát tenhle Basket Brawl v tomto pizza eventu, protože se to hodně vyplatí. Protože na konci, až to skončí, třeba za 20 hodin, na které mám já, získáte tolik pici, kolik jste tam vyhráli, takže jako je to docela se to vyplatí, nechci lhát. A jdeme dál. Takže každý den dostáváte zadarmo 12 pici po dobu 34 dní. Já už jsem si tady 3 vybral. Každý den si to vybírejte, jo, nezapomeňte na to hlavně. A potom se tady v shopu ještě dají koupit každý den za 79 gemů 250 pici. To se to taky vyplatí, takže si to taky když tak kupte, jestli chcete. Potom se tady dá koupit 500 pici za 149, 1000 za 249 a potom už tady jsou ty Toy Story skiny, potom tady jsou zpátky tady ty vesmírné skiny, jako je Space Ox Bull, Navigator Colette, Dark, Lord Spike. Potom tady pořád jsou tyhle vánoční skiny, takže pokud jste si je ještě nekoupili, tak rychle si je kupte, protože už tady budou jenom 2 dny a 18 hodin. Takže tohle už bude pro dnešek vše, jestli se vám video líbilo, dejte like, odběr a uvidíme se u příštího videa. Čus!